Město Mladá Boleslav provede rekonstrukci střechy objektu Pluhárny, včetně Krovů. Brownfield nedaleko středí průmyslové školy, který město získalo od kraje, potřebuje rekonstrukci a to proto, aby opět mohl sloužit obyvatelům Mladé Boleslavy. Je to stará industriální stavba, která má i velmi zajímavé prvky, když jsme ji otevřeli a umožnili jsme i lidem udělat prohlídku a jsme tam dokonce ukazovali, že na některých trámech jsou podpisy lidí, kteří byli deportováni, tedy Židů, kteří byli deportováni. Je to něco, co chceme zachovat, nechceme to v žádném případě demolovat. Řeknu úplně poctivě, že ve vedení města vedeme debatu o tom celkovém využití toho objektu. Určitě to nebude jednoučelové využití těch variant, tam je několik. Tohle do chvíli je jisté, že to bude sloužit určité komunitní činnosti. Základem prováděných oprav bude nová střecha, aby do objektu nezatékalo. Rekonstrukce střechy bude stát přibližně kolem 11 milionů korun a téměř půlku nám zaplatí nadační fond Škody auto, což si nesmírně samozřejmě vážíme. Součástí té budovy je i suterénní prostor, který má přibližně 300 metrů čtverečních a no už se nějaký ten týden ve vedení města zabýváme možností zřízení tzv. nábytkové banky, což je velmi zjednodušeně místo, kam můžete darovat použitý nábytek, ale použitý v takovém stavu, aby mohl ho vůbec někdo ještě použít dál. Kromě zvažované nábytkové banky v suterénu by pluhárna mohla sloužit i sportovním, kulturním nebo kutilským účelům. Bohumil Horáček, první Boleslavská.